A jsme tu zase za týden, ty, ty, ry, ry. ne, jsme tu zase za týden, Láska a bolest, váš oblíbený seriál, na který nedáte dopustit, <laughs> dnešní téma, no tak to je hezký, dnešní téma, dlouho jsem přemýšlel, co bych mohl dát jako téma pro další týden, pro další motivaci, pro další prostě sebedůvěru a tady tyhle věci, Myslím si, že dnešní vhodný téma je rituál. I rituály. Rituál jako celkově, rituály. jako Každý si pod tím představí uh, různé věci, každý to má nějakým způsobem jinak. A já si myslím, že vytvořit si nějaký rituály je něco, jako, co ti taky dokáže dost pomoct, prostě jako by i i v tom fitness životě i v tom normálním životě i v tom pracovním i v tom rodinném i v tom vztahovém i v tom aha i v tom dalším. Prostě rituály každý nějaký má. Jo, znám lidi, kteří prostě dělají různé rituály, někteří jsou docela fakt zajímaví nebo jako vtipný, dá se říct, jo? A, a někteří jsou třeba zase takový, jako že nad tím člověk přemýšlí, jako co je vlastně ta pointa toho rituálu, to je úplně fuk. Ale každopádně vytvořit si rituál je důležitá věc, protože pokud dokážeš spojit nějakou určitou činnost, s něčím, co jdeš dělat teprve, tak pak můžeš dosáhnout i lepších výsledků, protože to pomůže nakopnout tvoji motivaci. Protože je docela dost možný, že ty se budeš prostě snažit těšit se na ten rituál a ten rituál je automaticky před, předcházející událost tomu, co jdeš dělat. Takže pokud jdeš dělat třeba já nevím, něco, co tě moc nebere, jo, a, a řekneš si, že třeba se na to moc netěšíš. A teď si vem, že si vytvoříš nějaký rituál, jo, který uděláš předtím, než tu danou činnost jdeš dělat. Třeba ne, já plácnu, nesnášíš vysávání, nebo umývání nádobí, nebo prostě celkově uklízení doma, to je úplně jedno, jo. A řekneš si, že prostě jakoby to fakt nemáš rád, že se na to netěšíš. A teď si vem, že si vytvoříš nějaký super rituál, třeba plácnu uvaříš si kávičku, dáš si 20 minut, prostě takovou tu siestičku, kdy si sedneš třeba na balkon, nebo já nevím, do prostředka kuchyně a prostě nikdo na tebe nebude mluvit a jenom si vychutnáš prostě espresso, mucho, de la put. A prostě si vychutnáš jakoby tu kávičku a naladíš se na to, jakoby dá se říct taková psychická příprava na to, co jdeš vykonávat potom a ono prostě najednou se potom může stát, že tě to najednou začne i, i, bavit daleko víc. Nebo že se budeš těšit na ten rituál a pak, když už budeš jako příjemně naladěný a, povzbuzený a, a připravený, tak potom se ti následující činnost bude dělat i daleko, daleko líp. To znamená, že pokud jdeš do posilovny a cítíš se rozbitý na atomy, prostě, že fakt to nedáváš, jsi unavený nebo já něco. Můj rituál je, to vám řeknu, můj rituál je takovej, že Každý den, to jsem říkal v minulém v díle, že každý den v práci nachodím průměru asi 10 km. Jo, 10 je tak nějaký standard, možná 13, 15, občas to je prostě víc, občas to je méně, záleží podle toho, jaká je situace, prostě, jakoby, dá se říct, v práci. Ale to je fuk, Ale každopádně mám uh, manuální práci která prostě obnáší jako vyšší fyzickou zátěž, protože tam člověk prostě dělá spoustu různých úkonů, který vyžadují fyzickou zdatnost. Takže já vlastně prakticky cvičím už, už od božího rána, co přijdu do práce na ranní třeba, Protože mám příspěný provoz, takže přijdu třeba na ranní a už od těch pěti ráno prostě jedu rakety až do těch dvou odpoledne a jsem většinou fakt docela unavený, že jedu po cestě domů z práce a, a říkám si, že prostě fakt jsem unavený, že už nemám jakoby nějakou energii další nebo takhle. A od toho mám právě ten rituál. Přijedu domů hodinu, víceméně odpočinu, řeknu si, že prostě vydechnu, Ři, vždycky si říkám, nech mě vydechnout. Takže hodinku mám prostě takový, dá se říct, takový offline režim, kde prostě na ničím nepřemýšlím, když se prostě snažím jenom tak nějak uvolnit. A potom mám ten rituál, a to je právě, že ten preworkout workout neboli ten nakopávač nebo nějaký. Jsem už vymáčknout teď. <laughs> nějaký energizer nebo nějaký booster, prostě cokoliv, něco, co má prostě přestřel kofein, něco, co prostě jako by mě nabudí, něco, co mě jako nastartuje zpátky do toho, že se mi chce. A to je právě ten důvod, proč jsem se do těch preworkoutů uh, pre jako zamiloval. Protože mě to vlastně pomůže překonat tu únavu, nebo překonat vlastně to, že se cítím jakoby rozbitej. A, a překonám to, jdu udělat ten rituál, hrozně se na něho vždycky těším, protože vím, že mi bude fajn. A počkám, až to začne účinkovat a v tu chvíli prostě vím, že jsem už naladěný, připravený, už se na to dokonce i těším, takže už jedu do té posilovny víceméně s dobrou náladou, usměvavý, naladěný, prostě vím, že jdu makat, vím, že jdu dělat něco pro sebe a to je ten rituál, který mě připraví na to, že i když vím, že jsem unavený, rozbitý a nevím co všechno, bolí mi nohy nebo zára nebo cokoliv, ale stejně tam prostě jdu, protože jsme se bavili v těch minulých dílech, že vlastně výsledky Veškerý výsledky, ať je to v čemkoliv, tak vždycky to dělá pravidelnost, disciplína a to, že seš vytrvalej. To je úplně všechno. Víc pro to dělat nemusíš. To jsou věci jako úplně u všeho. Plácnu. Někdo začne hrát prostě na počítači hru nějakou třeba plácnu. Call of Duty, Counter Strike, Fortnite, cokoliv. A najednou se stane, že prostě když to nainstaluješ, tak jsi prostě začátečník. Vůbec nevíš, jak to funguje, říkáš si ty vole, jak může být někdo tak dobrý. Jo, a, a pak postupem času, když to třeba každý den hraješ, jo, třeba hodinku, dvě, a každý den si na to uděláš nějaký čas a věnuješ tomu ten čas a začneš se třeba koukat i na nějaký streamery, když budeš, máš volnou chvilku. Nebo si začneš koukat prostě na někoho, kdo to fakt ovládá, kdo to fakt umí. A najednou si začneš všímat těch typů, triků, jak co a jak, na co se zaměřit, co dělat, kde třeba jako kam jít a jakým způsobem třeba líp střílet a tohle. A ono se potom stane, že čím častěji to děláš, tak tím více v tom zdokonaluješ. A tím více stáváš, dá se říct, takovým tím poloprofesionálem. A tohle je úplně stejný, takhle i u toho cvičení, i u těch ostatních věcí v životě, které vždycky tebe zajímají. Tak vždycky, když na něco upřeš pozornost, jako myslím, veškerou pozornost, to znamená, tvůj volný čas podlíhá tomu, že to studuješ, že prostě si čteš, že dokážeš se koukat na lidi, kteří tomu hrozně rozumí, nebo kteří v tom měli už úspěch předtím někdy v minulosti. A když se na ty lidi začneš koukat, nebo je začneš sledovat, začneš prostě tak nějakým způsobem i trochu napodobovat, nebo jako dělat věci tak nějak podobně, jak oni, ale trochu podle svého záleží vždycky, jaký jsi, že jo, někdo je originální, tak si z toho vezme jenom to něco a ten zbytek přizpůsobí sobě. Ale tady se bavíme o tom, že když něčemu věnuješ spoustu času, tak to má vždycky pozitivní výsledky. A to je to, co se vám snažím už od prvního dílu říct, že prostě pokud nemáš motivaci a pokud to teprve by v sobě nějakým způsobem chceš zlomit a najít a já nevím co všechno, tak ono jedna věta ti může změnit život a to je to, že běž a zvládneš to a máš na to. Já ti věřím, já ti věřím, protože vím, jak jsem na tom byl já. Rok a půl jsem chodil okolo činek, jednoruček a nebyl jsem schopný jich zvednout. Nebyl, protože jsem se na ní podíval a říkal jsem si, že to je k ničemu, že to prostě jako... Dobrý, nebudu z toho nic mít. ale dobrý, možná budu mít lepší ruku, no a co, jako ale jako mu život to asi nespraví. Omyl. mu život to spravilo. Velice. Protože mi to dalo do života to, co jsem se naučil právě v té fabrice a právě v tom, jak jsem byl vychovaný ve své rodině. A ta disciplína a ten řád a ty pravidla a taj, tyhle ty všechny věci, které jsem prostě během života získal a myslel jsem si jako děcko, že mi to spíš ubližuje. Tak dneska, když mám tady skoro 35 za chvíli, tak prostě můžu říct, že mě to pomohlo že to bylo všechno plus, že to bylo všechny věci, které jsem v té době neměl rád jako děcko, tak dneska ty, dě, ty, ty, věci z toho dětství hrozně zužitkuju, protože vím, že je to ve mně a že s tím nemám žádný problém. Takže když mám prostě nastavený pondělí, úterý, čtvrtek, pátek, nebo já nevím, pondělí, úterý, pondělí, středa, já nevím, tak jak to prostě má každý z vás, to je jedno. Ale prostě, když tady tyhle ty věci máš, tak pokud pokud do toho nevletí nějaká věc, která je důležitější, samozřejmě vždycky jsou určitý věci, které jsou přednější, než jít cvičit. Jo? Vždycky se najde něco, co ti v životě potřebuješ nutně vyřešit, co, co, nepočká, co je prostě aktuální a ty si akorát musíš v té hlavě se sumírovat, prostě, co je pro tebe důležitější. Jestli vynechat jeden trénink prostě a, a, další týden o to víc prostě třeba zamakat, nebo já nevím, nahradit to třeba jiný den, to taky jde. Ale vždycky je to je jenom o tom, jak si to všechno poskládáš a co všechno tomu obětuješ a věnuješ. Protože pokud tomu věnuješ ten čas, pokud se snažíš tomu dávat veškerý svůj čas, volný, který máš, tak uvidíš, že tvoje výsledky se časem dostaví. Já neříkám, že budeš všechny věci dělat správně, nebo že budeš uh, profesionál, nebo že budeš uh, úplně jakoby, nejlepší na světě. To je vždycky jenom o tom, co si do té hlavy vezmeš. Jo, pokud si řekneš, že budeš prostě nejlepší v okolí, v určité věci a budeš tomu věnovat prostě fakt spoustu času, a budeš se zdokonalovat v každé volné chvíli, kterou proto budeš mít, tak potom ty výsledky budeš mít třikrát takový, jak ostatní. Protože tam jde o, to, o ten čas. Času máme všichni stejný. 24 hodin trvá den. A je jenom na tobě, jak ten den využiješ. Buď ten den využiješ aktivně, nějakým způsobem kreativně, nějakým způsobem ho užitkuješ tak, aby to pro tebe mělo nějaké benefity, anebo ho prostě jenom tak nějak prolenošíš, budeš dělat věci, které jsou k ničemu, které zabíjí čas. Je to to, co jsem říkal i v minulých dílech, že vlastně ty sociální sítě fungují na bázi upoutání pozornosti a vlastně víceméně pokud tě něco baví sledovat, tak ti to bude prostě ten, ta sociální síť neustále nabízet. Jo, takže pokud plácnu, pokud já třeba rád sleduju třeba fitnessky, jak cvičí holky, nebo jak cvičí prostě chlapí e, nabušení, jo, a pro mě je to ta motivace, že vlastně vidím ty jejich výsledky, vidím to jejich cvičení a potom se na to hrozně moc těším, takže občas, když prostě ztratím pár minut času a nachytám sám sebe, že se na to koukám už docela dlouho, že bych to měl týpnout jak cígo, tak prostě je to tak, že ty sociální sítě fungují na tom, co tě baví. Takže pokud rád sleduješ ty věci ze stavebnictví a, a doma opravuješ barák, tak ti bude prostě telefon nabízet sami věci na opravu baráku, sami nářadí, samý cement, stavební materiál a tohle. Prostě takhle ty sociální sítě jsou nastaveny, aby upoutali tvoji pozornost co nejdíl. Na to je postavený celý sociální svět, že vlastně pokud je nějaký téma, který tebe aktuálně zajímá, tak prostě ten sociální systém ti to automaticky bude vnucovat formou reklam, formou e, různých upoutávek, banerů a nevím čeho všeho. A prostě je to jenom na tobě, jestli tomu podlehneš a řekneš si, ty jo, jo, mám na to čas, tak ztratím nějaký čas a jdeš. A nebo prostě řekneš, ne, teďka na to nemám čas, podívám se na to třeba, až budu, až budu mít fakt vyloženě nic nedělání, nebo až budu si na záchodě, nebo cokoliv, tak pak teprve tomu obětuju čas. Takže to je sociální systém, který je takhle postavený. A kdo to ještě nepochopil, tak teď už to momentálně slyšel, můžeš si to ověřit. Dej si třeba telefon na stůl v kuchyni, zamkni v obrazovku a začni si třeba s kamarádem bavit o určitým tématu. Jo, to je jedno, třeba plácnu inline kolečkový brusle. Hej, chci jezdit na kolečkový brusle, budeš jezdit se mnou, Ty by mě zajímalo, jaký kolečkový brusle bych si měl asi tak koupit, taky by měl vyhledat. A hodinu na to, otevři sociální sítě, scrolluj a uvidíš, že ti to bude nabízet sportovní vybavení, kolečkový brusle, fitness trenéry, tyjo. a já nevím, co všechno, prostě ten sociální systém je nastavený tak, aby ten telefon tě prostě, dá se říct, šmíroval a potom prostě tou chytrou zpětnou vazbou ti podsouval to, že tě to zajímá a ty automaticky začneš prostě a už scrolluješ. Na to jsou chyceny všechny děcka, protože ty děcka v tom žijou. Tak prostě TikTok a ty tyhle ty věci jsou to krátké reels videa, který mají třeba 20 sekund nebo toto. A čím kratší, tak tím víc to jakoby láká tu tvůj pozornost, protože je to zajímavý, je to krátký, je vyplavuje je to dopamíná, a nevím co všechno. A víceméně potom seš otrok vlastně jakoby těch sociálních sítí. Proto já mám na všech sítích prostě offline, víceméně se koukám jenom občas, neříkám, že to vypouštím ze svého života. Jsem člověk 21. století, takže ano, používám sociální sítě jako každý jiný člověk, ale s mírou, s rozumem a s tím, že to pro mě netvoří páteř mýho života, ale je to pro mě spíš takový doplněk, když prostě fakt vyloženě nemám co dělat, jo? nebo potřebuji si něco vyhledat. Takže tak. A když se zpátky vrátím úplně na začátek, to téma, rituál, Rituál, hej, nemyslím teďka to, že si rozděláš oheň a budeš kolem toho skákat jak Indiana, přivolávat déšť, tak to určitě nebude a můžeš to zkusit, ale jako ne, nemyslím si, že to bude fungovat a m, určitě to není rituál, že se ráno půjdeš vysadat prostě a řekneš si, že tohle to je ten rituál, to taky je úplně jako, může to být rituál, ale myslím si, že to taky není úplně ono. Ale já myslím, nějaký příjemný rituál, který ti bude prostě jakoby fakt uh, sedět, který tě napadne, popřemýšlej si nad tím, fakt si zkus na nečisto, prostě pokud nějakou věc neděláš rád, tak to prostě zkus takhle. Zkus to přes ten rituál, jo. Pokud ti dělá problém se donutit jít do té posilovny nebo jít dělat nějakou fyzickou aktivitu, třeba běhat, jezdit na kole a nebo ne. A, a necítíš to, necejtíš to, že tě to tam stáhne samo tak se zkus prostě k tomu přitáhnout logickou verzí, nebo tím mozkem, protože tvůj mozek funguje na bázi toho, že určitý věci, které opakuješ, tak je prostě děláš po určitou dobu, nevím teďka úplně přesně kolik to je, já si myslím, že to je 30 až 60 dnů, uh, pokud ho ten rituál nebo jakoby tyhle ty věci opakuješ po téhle jako touhletou dobou, Těch 30 a 60 dnů, tak se to automaticky stává tvým programem proto se říká, že většinou pokud e, něco v sobě změníš jako vevnitř že se v tobě tak něco někdo říká, hele něco se ve mně hnulo volovina ne, že se v tobě něco hnulo. To je to, že prostě stárneš, získáváš zkušenosti, získáváš prostě vědomosti, získáváš jako celkem životní situace, který tě, dá se říct, posunou pořád dopředu. Někdo se brání vztahům, lásky a, láskám a týmhle těm věcem. Ono tě to všechno prostě učí a posunuje, a vždycky je každý člověk tak trochu tvoje zrcadlo. A pokud nad tím životem budeš jako docela dost přemýšlet a, a nebudeš takový jako ten, dá se říct, jenom to, to tunelové vidění, že budeš mít dá se říct jenom pár určitých věcí a ty budeš dělat furt kola, tak ono se v tom životě toho za stolik nenaučíš. Ale pokud jsi otevřený, pokud prostě jako cítíš, že jsi otevřený člověk, tak prostě získáš postupem to, že budeš proplouvat tím životem, získávat tyhle ty různé zkušenosti, životní situace a podle toho potom budeš přizpůsobovat i svůj zbytek života. A říkáme, rituál ti hrozně moc pomůže naučit se některé věci, které ti dělají problém. Jo, já mám třeba tenhle ten rituál v podobě těch, těch pre-workoutů, který mě prostě jakoby donutijou, nebo ne donutijou, jako já, já, chci sám, že jo, to je prostě, mě to, mě to baví ale je to jeden z těch důvodů, na co se těším hrozně moc předtím, než jdu cvičit, tak já se hrozně moc těším na ten rituál, jak si to prostě namíchám, že to je úplně stejný, jak když indiáni sedí v TP a kouřej dýmku míru, že? Tak prostě takhle já to mám úplně stejně s těma pre že si prostě namíchám nějaký kouzelný elixír nebo prášek, říkají mi šaman. <laughs> a, a, vlastně potom, když začne učinkovat jakoby to složení, na mě, na to, na to, tělo, tak najednou získám prostě by tu energii, jakože mi to dobije tu baterku do plna, a najednou jsem schopnej jít do maxima opět až, a šlapat prostě až do toho večera, nebo a jako záleží podle toho, co mám za spěnu, ale dokážu šlapat naplno a potom ty výsledky prostě nějakým způsobem vypadají. Já neříkám, že moje výsledky jsou ohromný, nebo nějaký ukázkový, nebo cokoliv, ale já se tady bavím o naturálním cvičení, bavím se o životě, který je v pohodě, bavím se o tom, že se vůbec nějakým způsobem neupejpám v jídle, jo? prostě s ním, co mi přijde pod ruku, protože vím, že mi dělá problémy přibírat, já můžu s cokoliv, mě to nevadí. A takhle bys měl prostě žít i ty, nebo jako neříkám, že to je nutný, ale jako měl bys prostě jakoby proplouvat životem a brat to takový, jaký to je. Jo, takový, jaký si to uděláš, takový to máš a já jsem to říkal už v předchozích dílech, že všechno je to jenom o tobě. Není to o cizích lidech, není to o tom, kdo si o tobě co vykládá, není to vůbec o sousedech, není to o tom o tvojí rodině, není to vůbec o něčem. Je to čistě jenom o tobě a jak se k tomu postavíš. Protože pokud něco změníš ty v sobě, tak se začnou věci měnit i okolo tebe. Ono to jako vyžaduje nějaký čas, protože ta ozvěna trvá, Nějakou dobu. Ale když to vydržíš, když vydržíš všechny ty nástrahy a ty věci, které tě budou srážet na kolena a budou tě srážet a zpátky tě vracet do té vibrace, kde se cítil komfortně, tak uvidíš, že tvůj život se změní k lepšímu. A já to říkám furt, že ukážu každému z vás, že ty si ten speciál a polož si otázku, proč jsi mě vyhledal. Tyhle ty videa sleduješ kvůli tomu, že tě to buď baví, nebo tě baví moje hlody, nebo tě prostě baví to, že získáváš na týden vždycky motivaci pro to, aby zkusil moje poznatky implementovat do svého života a zkusit to po svém. A to je celý. Nic víc. A. Já se na vás budu těšit příští týden, budu se snažit domluvit zase další třeba hosty, který nám třeba řeknou svůj životní příběh nebo nějakou svůj životní motivaci. A hrozně se na to i těším, protože každý životní příběh je hrozně podstatný, protože vždycky, když slyšíš nějaký životní příběh cizího člověka, tak si můžeš něco uvědomit, ty, co se děje ve tvém životě. Nebo ti to může napovědět, nebo ti to může ukázat nějakou situaci, ve které později v budoucnosti budeš prostě už vědět, co máš dělat. A to je jedna z těch věcí, proč je fajn poslouchat i druhý lidi a naslouchat jim a zkusit je pochopit. Takže mějte se hezky, já jsem rád, že jste se na tohle video opět koukali a opět za týden se uvidíme třeba v nějakým jiným videu. Takže mír a peace.